To jsem si neuvědomil. Ale pak jsem byl moc rád. Za to, že přede mnou se mohla chovat tak, jak se jí chtělo. Jak se jinout spala tím dobrým pudinkem, byla vážně rozkošná. Jako bych měl v krku knedlík, přes který bylo obtížné polknout, když jsem byl s ní. Pokud se takhle projevuje láska, pak jsem to byl opravdu jenom já, kdo to byl zamilovaný. Ano, jenom já. Já, jen já. Jenom já. Co je? Takovej? Ty jsi dneska nějak brzy doma? Jo, vrátil jsem se o trošku dřív. Tak promiň, ale nevrátil se celou noc až teď ráno. Přišel jsi odpočinout? Bože, jsem ospalý, ale taky hladový. Možná ale usnu i tak, i s prázdným žaludkem. Nejedl jsem nic od včerejšího večera, takže... Takový? Ale ne.